Slunce má 8 planet, pretože tady je Slunce, to už víte, Merkur, Venuše, Měsíc, co obíhá tady, a tady je Země, protože Země se točí, Slunce taky, a tady je světlo a tu není světlo, protože tu není Slunce ani tu není Slunce, a tu je Slunce. A víte, proč, jak se jmenuje toto? To je Mars.